Pan Martin Dozral je generálním ředitelem českého výrobce dveří Solodor. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Soudě podle názvu souvisíte se slavnou českou značkou Solo Sušice, je to tak? Je to přesně tak, máme sídlo v Sušici, společnost Solo Sirkárna, která je velkým pokračovatelem tradice sirkařství v Sušici, je naší sesterskou společností, byť dnes pod jménem Solo Matches and Flames. Čím se zabýváte? Co vyrábíte? Vyrábíme nejrůznější typy interiérových dveří a zárubní, včetně dveří speciálních. Řekl bych, že to je to důležité, co je potřeba říct, protože náš sortiment je velmi široký a jsme schopni vyrobit i nejrůznější atypické provedení naší jinak velmi široké produkce. Tak já myslím, že stačí se podívat na vaši základní modelovou řadu a tam si fakt vybere podle mě každý. Já si myslím, že ano, jsou to dveře, ve kterých by se měl vybrat každý, aspoň je to naše přání a k tomu směřujeme veškeré naše aktivity z hlediska vývoje a designu. I když dřevo je tradiční šumavský materiál, tak používáte i jiné materiály, jaké? Používáme samozřejmě i jiné materiály, přesto bych řekl, že to dřevo je ten hlavní materiál. Pracujeme s nejrůznějšími materiály, dýha, speciální tvrzené povrchy, speciální lakované povrchy. Myslím si, že z našeho sortimentu si skutečně vybere každý. Nepoužíváme třeba plasty, nepoužíváme škodlivé materiály, jsme držiteli certifikátu ekologicky šetrný výrobek, který nás samozřejmě zavazuje k tomu, abychom byli maximálně ekologičtí. Jste také držiteli ocenění nebo certifikátu Checkmate? Je tomu tak, byli jsme dokonce první z českých výrobců dveří a zárubní, který tento certifikát získal. K dobrým dveřím patří také dobré kování. Přesně tak, my spolupracujeme s nejrůznějšími dodavateli kování. Tady na stánku můžete vidět dodavatele Kobra, který je jedním z velmi renomovaných dodavatelů kování, ale protože nároky zákazníka jsou velmi vysoké, tak spolupracujeme s drtivou většinou špičky, co se týká nabídky v České republice. Myslím, že ty vysoké nároky dokážete naplnit i 5letou zárukou. Je tomu tak, 5letá záruka se stala pilířem naší nabídky, nehodláme na tom nic měnit, za kvalitou našich výrobků si stojíme a do budoucna chceme záruku spíše prodlužovat, v žádném případě neuvažujeme o jejím zkracování. Tady vidíme na obrazovce vaše stránky a konfigurátor, kde se vlastně každý může vytvořit své dveře. Jak je potřeba postupovat? Je to velmi jednoduché. Najdete si naše webové stránky na jakémkoliv z vyhledávačů nebo zadáte přímo www.solodor.cz a intuitivně nahoře v tom prostoru, který teďka vidíte, v běžících animacích jste upozorněni, teď je tam právě ta animace na náš konfigurátor, ve kterém se nakonfigurujete, co potřebujete, zobrazí se vám cena, zobrazí se vám nejrůznější možnosti provedení, můžete dopsat komentář, pokud máte speciální přání. Poté si dveře buď to objednáte, nebo si pouze uložíte konfiguraci a můžete jít za kterýmkoliv z našich prodejců v České nebo Slovenské republice. Navíc tento konfigurátor obsahuje i plnohodnotnou vizualizační část, takže pokud si nejste jistí, jestli jste vybrali ty správné dveře pro váš interiér, můžete použít vaši fotku, kterou si do konfigurátoru nahrajete a uvidíte přesně, jak dveře vypadají ve vaší domácnosti. Pokud nemáte takovou fotografii, máme tam několik přednastavených interiérů. Já vím, že máte podnikovou prodejnu v Sušici, kde ještě vás najdeme? Najdete nás kromě Sušice v Brně, v Bratislavě a v Praze. A také na internetových stránkách solodor.cz. Přesně tak, je tomu tak. Naše internetové stránky jsou jedním z velmi důležitých kanálů našeho prodeje. Tak děkuji za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkuji také. Tak to je tradiční český výrobce dveří Solodor.